Tak to bych mohla dát na stromeček. To je hezký. To dám na stromeček. Je to hezký, jo. Takhle. No jo. To jsou hezký holčičky. Já sním o Vánocích bílých. To je má krásná princezna bílá, jediná, kterou na světě znám. To je má láska, to je má milá, které už nikdy nezanechá. To jsem toho zase napekla. Teď tohle já do smrti nesmím. I když svět slunce a se vrátí pro Kupkovi odcery, tak jim trochu dám. Do hermelínu, tu ji mám nejvíc, nejvíc snad rád. Jsou tu chvíle dávné, prosinec a sníh. Kde pak? Dnes už si ani lidé neumějí uvařit. Mouka, vejce a 3 lžíce mléka. Nic víc, jinak strouhanka nedrží. To říkávala vždycky naše maminka. A nezapomeňme ani na ty, kteří nemohou trávit štědrý večer, ten krásný svátek klidu a míru mezi svými nejbližšími, na ty, kteří jsou na lodích v letadlech, anebo na montážích v Sýrii, v Sovětském svazu, na Kubě, anebo ve Vietnamu. A všude tam předávají své zkušenosti a dělají tak čest naší československé vlajce. Pro ně všechny teď zaspívá Pavel Liška. Já znám 1000 měst, plno tajemných cest, znám i Mont Everest z protěží. Vlny oceánů brázdit nepřestanu, vůně modravých dnů osvěží. Jezdím na Balaton, mám rád houslový tón, k jejich vínu mám sklon tuláka. Za ty 10 let jenom Praha mě zpět přiláká. Zlatou uličkou pod hradem. Tak, to bych měla. To snad už bude všechno. Uklizeno by bylo. Připravím. To jsem ráda. A teď si vezmu polštář pěkně. Hosté a spolu s nimi troje vzpomínání na domov. Ať mám taky na ten hodně vzdálený i na ten úplně nový u nás. Student právnické fakulty Univerzity Karlovy v Praze Antonio Fernandez Camoči z Angoly. Bova nojtenuš nošuš studiuš, Antonio. Dobrý večer. A inženýrka petrochemie Pham Hoang Anh z Vietnamské socialistické republiky Chao Ban. Dobrý večer. Liší se ty vaše angolské Vánoce nějak od těch našich? Právě, že liší se, protože u nás dárky si dávají 25. u vás 24. Ano, to je, myslím, velice výrazný rozdíl. A co jíte
Máte tradiční jídlo, které se připravuje právě k těmto svátkům? Ano, to jistě. Národní jídlo. No, my máme speciální národní jídlo, které se jmenuje Benčing. To jako vychází z tradiční, tedy jako národní tradice. Přímo z národní pověsti? Mhm. A co se dává do takového jídla? Dáme do toho té lepavou rýži, maso, fazole a ještě různé kořeny. Právě, že přišla revoluce a museli jsem změnit svůj cíl. Jako fotbalista, tak mysleli jsem, že to nebylo moc platné. Angola se osamostatnila, vztahy se socialistickými zeměmi se velice zintenzivněly a tento cíl se stál velice brzy skutečností. A teraz nasledující program chceme věnovat vám, milí priatelia, ktorí tieto sviatky pokoja a mieru nemáte s kým stráviť. Vám, ľuďom v pokročilom veku, starým, mnohým bezmocným, ktorí si svoju štedrovečernú večeru jete bez radostného pocitu blízkosti členov svojej rodiny či svojich drahých priateľov. Jako ma se to jenom práve vám, milí priatelia, chceme venovať reláciu Hráme samotárom. Víš, kdo ti léčil ustaraný všechny rány, když tvá první láska náhle zamkla brány? Máma, máma. To je od nich hezké, že na staré lidi takhle myslí. Své nejcennější, co má na světě zdejším. Máma, tvá máma. Normálně si kávu nedělám, ale teď jsem si slabou Ani, udělala. Ani, vážení a milí, jsme pro dnešní sváteční večer připravili pořad Vonička z domova, který věnujeme zvláště všem nemocným, starým a opuštěným, kteří nemají už nikoho, s kým by trávili štědrý večer a pro který už jenom naše televizní obrazovka je jediným společníkem. V tom našem sádečku roste koření, roste koření, roste koření. Kdo si Ani v týchto sviatočných chvíľach, milí priatelia, nesmieme však zabúdať na to, že nie každý na tomto svete môže prežívať vianočné sviatky v pokoji, v miery, v radosti medzi svojimi blízkymi a drahými. Že nie každý môže zasadnúť k bohato prestretému štedrovečernému stolu. Pripomeňme si teraz tých nešťastných a hladujúcich aspoň v myšlienkach. A venujme im pieseň, ktorú zaspievajú Ute a Jan, umelci z NDR. Du bist bezaubernd, bist unheimlich sexy. Ich glaube, das weißt du und lässt es mich spüren. Ohne dich nicht sein, tu doch gerade das, woran du denkst. Bleib noch und lass mich niemals mehr allein. Je 19 hodin 10 minut a na řadě je už tradiční Sukova serenáda Esdur pro smyčcový orchestr.
kdo by to mohl být teď na Štědrý večer? Dobrý večer, paní Hulová. Ona dcera přijela s vnučkou za námi, z Bohumína, ne my za ní. Tak jsme vám malou chtěli ukázat. No, Věruško, řekni dobrý večer, paní Hulové. Dobrý večer. Mhm. To víte, je to radost, že najednou nejsme tak sami. Člověk si nepřipadá tak opuštěný, že s těmi mladými. Tak vy jste nakonec neodjeli. Tak jsme vám přinesli rybu, paní Hulová. Jsme si říkali, aby vám nebylo tak smutno. To jste si nemuseli dělat škodu. Já mám sama víc, než stačím sníst, opravdu. Ale jen si vemte, vždyť já to znám, na starý kolena. Tak přejeme štědrej a veselej, paní Hulová. Hodně štěstí a spokojenosti. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký nebo děda Vráz? Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Mamičiny písničky, Vánoce a sníh. A co ještě? Měchačku. Kdo aspoň chvíli s námi tady je, tak ten si teda užije, tak ten si teda užije. Kdo není vlá, to budou počkory. A lakomí, zvídali krou a kroužit jako my, se to jen bruslí pár. A teplý šál, každý náš pohyb čisto kreslí na tvázi růže. Dáme si grok a pak ruslit se může dál. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Pojďte, doprovodím vás. A já myslím, že tohle dělají lidé, když se chtějí zbavit třeba psa. Ale proč to udělal tenhle? Vychovala jim dítě a stala se přebytečnou. Zestárla. Zestárnout není umění. Umění je to snést. To řekl Goethe. Rudolfe. Rudolfe. Lukáši. Já jsem, babičko, nevěděl, že už nejsi u nás a tak ta Kytka trochu zvadla. Řetězy vzteklým psům, havranům tmu a volné nebe křídlům bezelstným. Jen leďte, holuby, a starým feldmaršálům, kteří melou svou ve vysílání pro začínající válečné zločince v půlhodince pro sebe vrahy, v pořadu pro příští válečné vdovy, v krátkém kurzu pro hrdlořezy, v okénku o cestě do věčnosti. Co těm? Ale naše oči už vidí jinak, než včera viděli. A ještě líp budou vidět zítra, pozítří. A naše srdce budou čím dál smělejší a moudřejší i cit. Jen leďte, holuby. Slyšeli jste báseň Josefa Rybáka Jen leďte, holuby. Věříme, že vám tyto verše přispěly k sváteční atmosféře
štědrovečerního rozjímání.